Za sebou první semifinále Lightsport Superligy mezi týmy předvýběrce ze Florbal Mladá Boleslav a Fedpai Florbal Chodov. Je tu hlavní trenér hostů David Podrázký. Davide, jak jsi viděl úvodní utkání série? No, myslím, že to byl zápas hodnej semifinále i po té dlouhé pauze, že oba týmy do toho vstoupili s velkou energií a my jsme udělali dneska víc chyb jednoznačně a ty soupeř potrestal nemilosrdně, proto jsme prohráli. Mrzí to o to víc, že jste měli výborně našlápnuto, vedli jste 3-0 po první třetině. Samozřejmě vedli jsme, ale my víme samozřejmě z té historie nebo vůbec obecně, že Boleslav je strašně silný tým a že tohle je výhoda, ale nehraje to až tak velkou roli, když je 40 minut před váma. A bohužel tu výhodu jsme nevyužili a hlavně z hlediska těch chyb, no, které jsme potom udělali v tom vyrovnaném stavu nebo v tom stavu, kdy jsme o jeden gól ještě vedli. Tomu semifinále předcházela víc než 3-týdenní přestávka. Překvapilo vás něco na hřišti? Myslím, že ne. Myslím, že ty týmy se znají dostatečně dobře. Navíc prostě máme za sebou nějakých 30 zápasů letos. Oba dva ty týmy, asi velkou část jsme jich my trenéři viděli a těžko asi vymyslet úplně něco extra, co by v semifinále mělo překvapit soupeře. Dobře, děkuji za odpovědi. Děkuji. Utkání bude hodnotit také z týmu Chodova Tomáš Sýkora. Tomáši, první semifinále tvýma očima, jaké bylo? Tak pro nás to byl dobře rozehraný zápas, myslím, že jsme tam letěli. Bohužel je to taková ohraná písnička, vzpomínám i 2 roky zpátky, že jsme měli dobře rozehraný utkání s Boleslaví a prostě je to velmi zkušený tým a ty koncovky zápasu dobře zvládají, takže my musíme si říct k tomu určitě a měli bychom být lepší v těch posledních minutách. Dobře, děkuju za odpověď. Díky.